Připraveno. Dámy a pánové, milí fanoušci bojových sportů, jsme zpátky ve vysílání na O2 TV. Tímto tedy zdravíme opět i televizní diváky, i vy budete mít možnost se podívat na gala večer X-Fight Night 5 ze záznamu právě díky O2 TV Sport. Za to velice děkujeme. Děkujeme také Pardubickému rozvojovému fondu, který podpořil tuto akci. Teď už tedy jdeme na čtvrtý zápas dnešního večera. Ve váze do 84 kilo se nám představí dva borci. Tím prvním borcem je Vojtěch Garba! Tak nastupuje nám Vojtěch Garba. Opět jsme se posunuli o váhu výš, to znamená middleweight 84 kilo. No a soupeřem bude Daniel Brunclík. Nám dobře známý. Přesně tak. Zápasník, který má za sebou hodně zápasů v thaiboxu a to zkouší v MMA. Samozřejmě Bruno Brunclík je velice dobrý bojovník Muay Thai, thajského boxu, který trénuje dlouho pod trenérem Lukášem Jirkovským, alias Mastou. Alias Mastou. Tak vazelína. My jsme se tady pozdravili právě ještě. Pozdravili jsme se tady s hvězdou dnešního večera. S Benem Kristovem. S Benem Kristovem. Nestihl vám nic zaspívat sice, ale... Velkým fanouškem bojových sportů a velice zdařilým modrým páskem v brazilském jiu-jitsu. Je to tak? Kterého trénuje samozřejmě náš svěřenec a kamarád. Eldar Jakuzarafigájev. Čím chci samozřejmě říct, že bojové sporty sledují i u nás. Dnes už VIP osobnosti, celebrity. A ještě dál víc, což samozřejmě nás těší. A ten support je důležitý určitě pro tenhle sport. A plný tělocvičny jsou toho důkazem. Dámy a pánové, pojďte přivítat tady borce, který... Když mají Slováci, píří, mají rytmuse, jo, rohu, máme tady a tím borcem je Vojtěch Garba. Tak Vojtěch Garba v kleci. Teď už se pojďme podívat na zoubek jeho soupeři, který tady je ve váze do 84 kilogramů. A v tuto chvíli už k nám přichází Daniel Brunclík. Tak Bruno si jde pro... Po nástupu a samozřejmě, co můžeme čekat od Bruna? Bomby na všechny způsoby. Určitě a Bruno už nějaký čas trénuje samozřejmě, komplet MMA. Jezdí za klukama, za Melounem a za klukama do... Píškám, viď? Do Hradce, myslíš? Taky do Hradce, taky. Takže určitě už ví přesně, jak se na lopatě sedí a MMA už pro něj dávno není žádnou neznámou. Vezal si do penty? Ne. Vidíme tam Kubu Kuklu. A tady máme zmiňovaného Bena Kristova. Fanoušek bojových sportů a samozřejmě cením, že lidi z veřejného života chodí na zápasy, podporují tenhle sport. Thank you.
hala v Pardubicích je opravdu docela slušně zaplněná, což je výborný samozřejmě pro kulisu a pro zápasníky. Takže MMA a tak se fan táhne lidi. Dámy a pánové, a za Star Wars a temná strana síly přichází Daniel Bruno Brunclí. Tak Bruno je na místě v červeném rohu. Zápas vypsaný pod UFC pravidly. Rozhodčím Roland Chambal. A v tuto chvíli už tady přistupujeme ke čtvrtému zápasu dnešního večera. Pravidla poznáme, bojujte čisto, buďte stále aktivní, počúvajte moje inštrukcie. Keď chcete, podáte si ruky a naspäť do svojich rohov. Tak Vojtěcha Garbu neznám bohužel. A jak jsme říkali, Bruno má tvrdý stand-up. Vidíte, otočený gard, což je samozřejmě lehce výhoda. Otočený gardu moc není a hned tam přišel přední low kick na přední nohu. Vojtěch Garba se snaží držet střetý klece, loví Bruna. Dva přední a krásný zadní round kick. Ale Garba byl pozorný a měl ruce dole, měl lokty tam, kde má mít. A Bruno samozřejmě tím, že má otočený gard, tak snaží točit soupeři za nohu. A u těch Garba vůbec není špatný zápasník a předvádí, že přišel taky připravený do fajtu. Je pozorný. A ty tam už po několikátý zkusil dlouhou zadní a nástup na takedown, kdy se mu nepovedlo Bruna dostat hned na zem, ale dostal si ho do toho klinče na klec. Tak. Se samozřejmě snaží dostat háčky pod ruce soupeře, aby ho nemohl házet. A Garba tam lehce trefil koleno. Naštěstí tam bylo vidět, že Bruno tam má ještě ruku. Takže to nebyl čisták. Nicméně musí to hlídat. Slyšíme to i z rohu od jeho kouče. A Bruno tam nastupuje do těch ataků, ale je to hodně vidět. Garba si vždycky povolí. Jakoby tam Bruno každým těm nástupem chtěl dát knockout. Tak udává mám vždycky takový trošku pocit, že on na ten začátek vždycky potřebuje trošku se zahřát. Přijde mi, že ty začátky má trošku vlažnější. Podívej, teď tam krásně trefil tu zadní. Dobrý round kick. A Bruno tam určitě měl zkoušet, jestliže se nechce takhle svazovat na té kleci, tak udělá v tom konci ten sidestep. Protože Garba tam do toho hodně skáče, ale teďko je Bruno Brunslík ten, kdo má tlak na kleci a snaží se o takedown. Vojtěch Garba mu podařilo svázat ruce za zády Daniela Brunclíka. Garba pořád drží zápasnickým úchopem Bruna. Teď se mu skoro povedlo ten takedown dokončit. Ale Bruno ukazuje, že má velkou stabilitu. Stop.
A rozhodčí asi určitě správně teď roztrhlo oba soupeře, protože tam nebylo té aktivity tolik. No a Bruno tam teď asi něco trefil, já jsem to úplně neviděl. Máme minutu do konce prvního kola. Já myslím, že Bruno to dobře nechal vyčpět takzvaně a nechal si postavit soupeře. Teď by to mohlo zkusit rozehrát, má 40 sekund do konce prvního kola. Mohl by tam zkusit napustit něco. Myslím si, že na ty údery je tam docela úspěšný. Teď zase to potvrdil. A pozor, tady se teda přišel dost nepříjemný kontr. Co se dá, tam to Garba trefil a Bruno hulí. Ale hned to tam se snaží vrátit se zpátky do zápasu. Má dnes 9 vteřin. Tam byla skvělá šance na ten loket. Myslím si, že si tady zbytečně... No, tam bude možná zlomený nos. Vypadá to na zlomený nos a myslím si, že si zbytečně zkomplikoval trošku situaci. Určitě tam šel hodně dopředu hlavou a nakoupil tam parádní, rovnej, čistý direkt. Mohl boxovat z ústupu na další ruce. Ty máš pokutek, ty tam zůstaneš stát. Podívej se na něho, jak vypadá. Jakou máš fyzičku ty? Ty jsi šlápa. A na tom pleti mu zavrej. Tak si trénoval, chápeš to? Tak, teď mi to trošku vzalo dech. Pojďme ale dál. Názor si udělejte sami. Radši do druhého kola. A jak říkal můj kolega, pojďme radši do druhého kola. Tak Bruno, vypadá, že si. Jsi vorazil tu minutku. Ten nos tam trefený je, ale samozřejmě to nebude nějak závažný nebo problém, který by znemožnil pokračování v zápase. Tak ty se nám Garbovi povedl ten strach a Bruno se snaží vstávat. Stáhuj tu ruku za loket, stáhni. Garba se pokouší zavřít triangle na nohy, tak aby mu Bruno nemohl vstávat z toho mountu. Pojď na něj, tlač mu hlavu do brady, ne na jeho tělo. Hlavu do brady mu tlač. Hlava do brady. Do jeho brady hlavu. Hlava do jeho brady, dělej, zvedni hlavu. Bruno by se měl pokusit teď to nesvazovat úplně a pokusit se vstát soupeři, protože si ho stahuje na sebe. Tady se mě snažíte protočit Garbovi, který se dostal do zad. Ale už samozřejmě z té pozice je pryč. Tady je třeba dobře zkusil ten loket, ale jak říkáš, ty potřeba by to rozepnout. No a vlastně z pozice, kdy Garba měl mount a měl záda, tak se dostal do gardu na svoje záda. A bude se pokoušet teďko na Bruna nastupovat nějakou pákou. Má nohy hodně vysoko. No a pozor, tady nástup na armbar. Ale Bruno odbránil, výborně. Mají se přejít nohy, což je... Měl by to roztrhnout a postavit, nechat to postavit. No a pokus o škrcení, ale Bruno tam zůstal vyset pod soupeřem, ale má to, vypadá zavřený dobře. Krátce mu nedaří soupeře přetočit tam, kam by měl. A musel to pustit. Tady tam Garba vyslal výborný koleno a tady zkasíroval, ale tam byl okamžitě loket otočky, který ale nenašel cíl. No my jsme v půlce druhého kola. Bruno má sice vyhozený háčky, ale...
stačí to vlastně pro takovou razy na aktivitu borců. Poslal znova. No a teď tam Bruno nakoupil znova další tvrdý direkt. Je, samozřejmě ukazuje, že je hodně tvrdý zápasník, ale bere mu to hodně sil a... Garba se teď snaží držet ten střed klece a tlačit Bruna zády na pletivo. Jsou oba hodně fyzicky vyčerpaný. Přímě se dneska čeká od Bruna trochu větší tu boxerskou aktivitu. Přijde mi, že se nechá zbytečně zadarmo zatlačit ke kleci. Určitě, pak, určitě. Pak vlastně začíná vlastně dotahovat už úder, který zkasíroval. No vlastně potom vytahuje jenom ty kontry, ale už je zády ke kleci a to samozřejmě Garba dobře vidí, takže se nikam netlačí a jenom trefuje. Sekund do konce druhého kola. Já myslím, že tam Bruno měl od začátku hrát to, v čem vlastně je kvalitní, a to znamená ty lochty tam posílat a nehnat se tolik. Ty útoky jsou strašně vidět, on se vždycky rozeběhne skoro přes celou klec. A hlavně jde na jednu ránu, není tam žádný připravený útok. Teď už samozřejmě je vidět, že ta fíza šla hodně dolů, ale je to taky o hlavě. Máme závěr druhého kola. Tak to je krásný samozřejmě závěr toho kola. Dobrý round kick do šatny takzvaně. Dámy a pánové, krásný kolo. Pořádnou atmosféru, tohle bylo skvělý! A doufáme, že teď mikrofon bude v druhém rohu. Tak uvidíme, jak se povede Brunovi vydechat a připravit se na to třetí kolo. Jdeš super, Bruno, super to jede. Drž ruce na ruce. A zaboxuj to. Slyšíme samozřejmě v rohu, že je potřeba zapracovat v tom postoji. To, co tam prostě Bruno má navrch, tak zapracovat, nenechat se tam trefit tou tvrdou zadní garby, kterou několikrát nakoupil, a zkusit to uhlídat v tom postoji. Prostě potržet se o tou dlouhou přední a z toho točeného gardu prostě tou zadní nakládat, ať už je to noha nebo ruka. To tam prostě postrádám. Určitě, určitě. Aj, jak se tam Garba počkal a vyšel mu takedown. Přes tu holenčil hodně nízko. Bruno zase teď maličko zbytečně stahuje a svazuje soupeře na sebe. Sebáru se měl snažit z toho Glazer, se mu to povedlo. A dobrý, okamžitě dobrý ten levý hák. Bohužel prostě pro mě jako trenéra stand-upu chybí mi tam ta příprava tou přední rukou, kdyby ho trošku zaměstnal. Samozřejmě viděl, že Garba trochu přestal pracovat a zbytečně se tam rozeběhnul.
Měl by pracovat na soupeři přesně tímhletím způsobem, že si odbrání věci, nenechá si tam nasadit žádnou páku. No a teď tady garba na zádech. A Bruno se dostal skoro do plného mountu, má tam garba pořád ještě jedno kolano a tam... Tak a teď má... Teď má Dano velkou šanci. Ten zápas... Víte, že se snaží zase to svázat. Měl by se dostal maličko vejš a snažit se ten zápas vyhrát. Dá tam pár, pound and pound. Přesně tak, pár kvalitních úderů a nějaký loket. Že tahle pozice je přesně... Přesně pro něj. Napracovat těma loktama. No a zatím bohužel těch úderů tolik nepřišlo. Garba dobře svazuje soupeře. Se pokusil omost a Bruno se dostal vejš a teď by toho měl využít. Tak, určitě má z rhu zprávy, že má 2 minuty do konce kola. Do konce zápasu. A už by měl pracovat ten levý loket, ano, už pracuje. Teď se mu tam povedly 2-3 lokty Brunovi. Garba ale pořád pracuje z těch zád, nenechá mu tam toho prostoru tolik. On byl samozřejmě upkick ve chvíli, kdy Bruno byl na 4, kdy tam ta váha podle pravidel byla plně na rukách. A samozřejmě podle pravidel, pravidla 3 bodů, to můžete vidět zpomaleně, kdy tady už... Ano, tady. Tam ta váha, vlastně obě dvě kolena, obě dvě chodidla. A Garba dostává minus bod za tenhle faul. Což samozřejmě, budeme si nic nalhávat, pomůže hodně Brunovi. A nenapichni si do těch Že... Tak, pojďme dál. Minuta 20 do konce 3. kola. Tam je škoda, že si Bruno lépe nepřipraví ten kop. Určitě je zbytečné zády kakhle si blízko k pletivu a Garba to se ho bude snažit využít, protože ví, že má minus bot a samozřejmě chce ten zápas vyhrát. A tady Bruno zbytečně nakupuje tvrdý údery. Opět si zacouval, že na druhou stranu opět ke klece, vůbec se nesnaží držet střed, kde se může lépe pohybovat a lépe tvořit tu hru, na kterou on je zvyklý a která vlastně ho vynesla jsem do oktagonu a to je prostě boj postoji. Tady trefil zadní, ale to je přesně ono. Povolil si a mohl se vrátit. Neměl za sebou tu kléc a mohl lépe pracovat, natáhnout si na sebe soupeře. A takzvaně ho prostřelit, kontrolovat. Odklepáno posledních 10 sekund tohoto zápasu. A je tu konec, takže... Dnes uvidíme v tomto zápase výsledek bodových rozhodčí. No a jsme viděli opět krásný zápas. Dámy a pánové, teď by mě zajímalo, jak se vám líbil 4. zápas dnešního XFN 5! Jedná se tedy o první zápas, který neskončil předčasným ukončením. A nyní je tedy dnes večer poprvé řada na rozhodčích, kteří budou muset vyhodnotit tento zápas. Ještě jednou podotýkáme, že Vojtěch Garba získal 1 minusový bod v průběhu 3. kola za to, že
kolenem udeřil svého soupeře, který měl v tu chvíli 3 body na zemi. Vidíte zpomalené záběry. To je na vysvětlenou. Těch úderů, kterých tam přišlo opravdu hodně sebou stran. Teď už poprosím borce, ta aby dorazili k Rolandovi Čambalovi, který byl rozhodčím tohoto zápasu. Bruno děkuje svým fanouškům. Tak a vy si počkejte na verdikt rozhodčích. Rozhodčí nemají lehkou práci. V tuto chvíli tady ještě sčítáme výsledky. Tak my stále čekáme na výsledek tohoto zápasu. A já si tady mezi tím dovolím malou pozvánku. No, co malou? Obrovskou pozvánku na obrovský event, který bude následovat po XFN 5. XFN 6, dámy a pánové, bude už 7. prosince v O2 aréně v Praze. Na tuto akci se vejde 4,5 tisíce lidí, ale zbytek této pozvánky se nechám až za malý okamžik. Dámy a pánové, vítězem tohoto zápasu se v rámci Unanimous Decision stává borec z Červeného rohu! Daniel Bruno Brunclík stal vítězem tohoto zápasu. Takže samozřejmě velká gratulace. Breakdance master a velký sympaťák si tedy dnes v tomto těžkém zápasu může na svou pažbu připsat zářez bojovníka, kterému musíte také jednoznačně zatleskat. Dámy a pánové, velký potlesk pro jeho soupeře Vojtěch Garba! Určitě potlesky pro Vojtěcha Garbu, který předvedl, že je taky tvrdým zápasníkem a tenhle ten zápas byl opravdu... Opravdu řežba. A hlavně Garba toho Brunclíka skutečně zaskočil v tom postoji, kdy prostě ho tam opravdu zatlačil a rozdal rány, který jsme čekali de facto od Helena. Přesně tak, tam MMA. Vlastně přišli ty tvrdý zadní. Je to akce, na které se představí v hlavním zápase. Dobře zvolená taktika, natlačený na tu kles, kdy vlastně ho eliminoval a ten zápas čekáme. Bruno neměl pohyb a místo, jak si řekl.